Microphone muted. Sasha, prostě tě pojď se o ten mít, nebo se pojď. Come on! Držte píču. Na longu Ačko, vem prý. On je nechal projít, nice, omen umře. Well played. Dík. Na short to vás. Na low, nebo? Nemá low, ale má. Kdo to odkopl, ty vole? Oh. Let's go, boys. Right here. Here. Revealing area. Reloading. Že jsme to zničili, ty píčo, vole. Tam si. Hm? Jsou každý kolo takhle podle mě legit. Right here. Před celongem asi. Garage window. Ten HP garage window. Enemy down. Jde do píče, ty nulo. Mám na to. Spike planted. Shock dart. Revealing area. Last player standing. Prostě ne. Shock dart. Hulk. Dva. Nešla do B. Ipek je v Bčku. Zmokali. Jsou na B. Shot down. Oh, ježiš, se dostala. Kamu! Za mnou! Jedna ve jedna. Neba, líbí mě to. Přes tu zeď. No jasně, že jo. A short jeden. Týpek je zedník prostě. Smoke, icej, icej. Leží to. Silence. Let's go. Jedem shortu. Flashu. Tady flanka. Ještě mám flashu. Long jeden. Short a long, short vipo. Smoke short. Převí to vipo. Já mám bombu na longu. One enemy remaining. Pass long, pass short. To ty čuráčku, vole, vyhul mi ho. Nechom. To je bot. Vola, napravo. Garáži, na buď se nahoře. Tak, nahoře na bečku ještě. Enemy spotted. Revealing area. Shot dart. Last player standing. Nice. Vebl. I have the spike. Last player standing. Minus 40. Nejhorší se na světě. Poison's on. I am the hunter. Kam až doportil? Píchuje mě tady close. Je vedle mě týpek. Je tady jetka u mě. Svině, vole, vyhul mi ho. Dej mi zase hlavu, kamo, to je takový laker! Out of charges. Bude ještě ten omen. To Viper tam run down. Ještě jeden, go Sifa, see clear. Kamo, proč se vrátil? Goj, goj. Level 3. Čuráku, vole, flanknu flankera, vymrdej mi ho, vole, to mají za to celý kurva. To můžeš zahrát.
One enemy remaining. Last player standing. Nulo, ty vole. Už jsem myslel, že no má to projebu, kámo. Holy shit. Já jdu žuječku. Neskušila, nekrej mi to celé jako. Underraven. One enemy remains. Nebyla, vole. Deploying drone. Pojďme já pomalu, něco vypíku. Oni mají taky ičko. Ale, ty pěkně pošuje. Mají bakinky, kam do garaže, nejdu jim za piču. Čuráku, vole, myslím, že jsem slepej, ty debile. Revealing area. Pozor, no, don't go there. Bakky garaž. Nejdo, píče, drak, nemůžeš nic, vole. Zrakem to střelí sama do píči. Může být garáž. Co tam dva na tom asi? Někdo. Money long. Nahoře na kameni. Můžu tohle dostat! Píčo. I think they're playing retake C. They'll be stacked A. Two healing. Go C. Go see split. 5 seconds I reveal. Potřebujem smoke. Asi. Na CT. Out of charges. Prusy. Jdeme to, jdeme to, jdeme to piču, vole. Shock dart. Jdeme tu kochotinu. Shock dart. Pojď, pojď, pojď. 4v4. Může plato? Nemůže. Už to je hrozně album, tady to. To je v pohodě, nepíkuj to jenom. Out of charges. Vyběhli, nice. Garaž, na gaz. Easy. Máš minu na noze. Radiant Elysium. One enemy remains. Poslední na B. D, CT. Get out of my way! AC-sium. Hra, to není slavný AC-sium, Elis. Elis, ty jsi byl za minou na noze. Ale... Dostane tam sečka a rejzu. A mám času, revealuju. Bacha z midu, tak mě nedá. Jeden selling? Selling, sorry. Selling. Backstab, gong. A selling. GG, easy. Attackers win. Attackers win. Ten Isaka ma zachránil. Ty píčo. Dobře, wiesz co robić. Skacz. Sobel, powiedz proszę skacz.